Tenhle nůž je v nabídce firmy Smith & Wesson už delší dobu, dělala se dokonce automatická verze, tuším. Tohle je speciální verze NRA, Národní střelecké asociace. To je takový vojenský EDCčko malý. Vybobek. Poloautomatický, třeba ten. Mně je to už celkem malý. Ale když se to otevře, tak je to docela příjemný kousíček, takovej nožík na mnoho použití drobných. Krásně kompaktní. Celkem atraktivní design. Je pojistka proti otevření. Neklouzavý střenky. A i tou velkou rukou se to nakonec dá naučit. Deogrif. Jako EDCčko opravdu sympatický nůž. Krásně zapadne do kalhot i do dlaně. Teď jsem zase podcenil to otevření.